down and fall out! To se omlouvám, měli jsme výpadek. Výpadek asi z vesmíru se stalo něco, byl nějaký výpad. Takže máme tady Bleska. Jo. Takže mýho ochránce. Nazdar, nazdar. Co děláš, máš mě ochraňovat? A ne po mně střílet, jsi Johnny Mimant. Jdeme na to, jdeme na to. Mám, tyjo. We've lost fire superiority. Co si dáš? Jakže to neumíš ovládat? Ne, musíš mě ochraňovat. Holy shit, motherfucker! Do školky půjdeš. Kde jsi ale? Musíme chodit spolu, aby jsme se domlouvali. Jsem zase tady. Já jsem takovýho železnýho. Vidíš mě? Vidíš mě? Vidím tě, nevidím. Počkej. Ewie. Jo, on má dobrou optiku. Dobrý ráno. Chceš mi strčit tu hlaveň přímo do zadku? Dělej! Soustřed se na hru, teď to není prdel. Kde? Sundali jsme ho. Jo, bacha. Pane bože, jsme ve válce. Baker. Baker, holy shit. Jdem, tyjo. Bacha je tam? Ne, nasekej mu zadek. Co tady děláš? To je zrada. Nesmíš utíkat z boje, to je pak zrada. Jsem tady. Tady. Na mapě jsem zelený. Ty jo, já jsem se lek, to je Mimant. Granát! Headshot ti jak čurák dám. Kde je? Sundal jsem ho. Jo. Už je mrtvej.
Tam byl granát, hele, tam někdo jde, počkej. Viděl jsem ho tam, v tom baráku, naproti nám, pacha. Jsem ti to říkal. Sundal jsem ho. Grenade! Já jsem se zabil. Jak to? Perčic! To není spolupráce tohle, to není prdel. Musíme taktizovat. A tak čekaj na mě, já tě vidím, stoj! Zůstaň tam! Čekaj, já mám bazooku. Let's go, let's get moving. Na mapě mě uvidíš, ty vole granát. Dále. Já jsem tam přišel za nima. Já jsem myslel, že tam seš ty a on tam byl. Já jsem ho tam zabil ze zádu. Snad teda vidět, jak jsem ho zabil hezky. Prčic. Si děláš kozy, to nedáváme vůbec teď. Běž. Běž. Kde? Aha. On sundal. Defeat, projeli jsme to. No. Všechny tři, bylo 3 kill. Hi, daddy. Já 3 a ty 4. To není moc, to jsem moc nedal teď. Tady ta mapa se mně hlavně vůbec nelíbí, je úplně na hovno. A hlavně ty tratě, jsou tam asi nejméně jenom 4 a furt se to opakuje. A to mě docela sere na tom. Vymakat si musíš zbraně. No nemáš ještě na to, musíš furt používat tu brokárnu. To nevadí, až to. Jo, musíš s ní hodně střílet a pak tím to vlastně vymakáš. Čím víc lidí zabiješ tou pistolí, tak se ti pak otevírají věci. Budem tady nahoře. Kde? Já si potřebuji vymakat tuhle zbraní ještě. Jdem tady nahoru, jo? Nebo tam nahoru? Tady. Ne, tady jdem. Tady to bude lepší výhled. Tak jo, ale já se nemůžu hnout. 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Rychle nasadit kulomety.
Připraven. A jdeme na to. Dostal jsem toho sráče. Tady nejseš. Tak co děláš? Počkej, on tam je. Prdele, já potřebuji přebít. Jakou střechu? Tady na to, jak se dám dostat. A to nejde dostat. Haha, jak jsem tě dostal, ty šuline. Ty šauline z noukpradu. Já jsem mu nezabil, a on mě zabil na jednu ránu. Dobrý shit. Dobrý shit, man. Já jí kalu tu ty jak pán. Grenade! Ne! Grenade! Schoj se, schoj se. Co děláš? Blbec, granát! Já jsem to přesně věděl, že nás budou obejít. Jako kdybych to netušil. Štěkej. Štěkej. Tak pojďte vyšmejdi. Pojďte vyšmejdi. Tady se nemůžu na tom otáčet. Jdi na ně, jdi na ně! Jak se vždycky skočí, ale hned. Víš, kde je? Tam vevnitř. Tam naházím všechno. Jo. Kde je? Já ho nevidím. Je mrtvej asi. Jo, už je. Já si tady lehnu. Jo. On budeš čekovat. A budu je zabíjet. Budeš dělat checking. Ale já nevím, jak se... Jdu na ně! Tyjo, škoda, jsem chtěl udělat atentát. Jo, koukej, naběhnu na ně. Já jsem se lék a on to byl hodnej. Dobrý den. Pane bože, bomba! Bomba! Zachraň se, kdo může! Ještě jednu. Jednu raketu. Oh yeah! Je to malé bouchlo. Jo.
Dobrý den. Great story, blahopřeju ti, zvládli jsme to na jedničku. Jo. Na jedničku jsme to zvládli. Jsem to dlouho nehrál. To jo, dlouho jsi to nehrál, to já vím. Teď se podívej na ty zbraně, jestli tam máš. A teď vám ukážu. Ty jsi jich zabil 7. Jo, 7 jsem jich zabil. Teď vám ukážu. Až tam. No. Advance and take position. Remember your training. Make us proud. Chci používat tu bazuku. Chci ji vymakat. Kde jsi? Já? Já ti najdu na mapě. Jasně. Sorry. Jsem nechtěl. Haló? Tady Nightmare. We're dominating them. Keep pushing.
Pacha, jde tam. Tam vyskočil oknem a on mě zabil. Nožíkem. Bazuky. Dej to, napal to přímo do něj. Monini. Kryj ten žebřík. Kryj to ale. Tam nikdo nechodí, chodí tady. Ta debilní mapa. Tyjo, co je? To vůbec nemířilo. To si nějak teď nedával, ne? Jako. To v žádném případě. Bazooka to jistí. Co to tak udělal z toho? Mají lagy. Lagy, fuuu. Já ne, na mě nestřílej, nebo budou vědět, kde jsme. Ještě ho sundej. Škoda. Jsem plík level. Že se roztřískal. Tam za mnou, teď to je lepší. Kde? On tam hodil bombu a já se spadnul. Incoming enemy artillery, get to cover. Tyjo, cože, dobře to tam vybombardovali. Helikopter 117. Ne. Tak halka. Ne. Pane bože, bomba! Bomba! Jdeme na to. Kde jsi? Já se ho zabiju! Motherfucker! Tyjo, jich tam je, tam to čekujou. Já to jdu obejít. Já to tam čekuju. Jo, buď tam. Už ti jdu na pomoc. Vydrž to! Ty vole, on se tam postavil přede mě. A já jsem se zabil. Ne, pane bože. Já tě vlastně uvidím na tím. Kde je? Tyjo, ze zadu! Bože, on
Tam měl tlumič na tom. To pak nejde slyšet, odkud to jde. Tyjo, než zamíří. Letadla útočí. Zachraňte se, kdo může. Zabili mě. Opět. Projeli jsme to. No. No. Ty jsi to dával nejvíc. Ale to jsem byl já. To jsem byl já, on je zabil ten šmejd. Počkej, až ho potkám v příštím kole, tak mu nasekám tu jeho prdel. Zabil si... 7 jich zabil. Já jenom 4. Dobře ty. Já jsem na 4. místě. Kdyby jsem byl na 3. Já jsem tam. Forbit. A ty jsi jako druhej. To nebylo, že jsem byl druhej. Jo jo. To bylo něco s bodama. Aha. Ale počkej, teď já se chci podívat na ty... Ne, já se potřebuji podívat. Mě se něco otevřelo, čekej. Já tady u toho... Ne. Počkej, já se chci taky podívat. Co podíváš v příštím kole? Do prčic. Tak to pistol se mi otevřel asi. Asi jo. No. Budu střílet s tímhle. S čím? Já zase s brokádou. Mě jde s tou brokádou. Já jak jsem, jo. Já jak jsem si to, že jsem pořád vydržel, tak jsem to dostal ty ohnivý kulky. Jo. Že můžu, ale musím jít pomalu a potom střelit. Nebo jako musím jít pomalu a než se mě to nabije. A potom vystřelit tak no, to je headshot. Headshot. Headshot jak šulinda. Advance and take position. Já jsem. Move out. Eliminate the enemy. Co je blokážko? Stay wary. Pick your shots. Já pojď za mnou. Já vím kde. Už jdu. No. Ubrali mi životek. Je to nebezpečný. Tady jo. To jdem na to. Já jsem se chtěl... Bacha, půjdou za chvíli nahoru. A já koukám, odkud mám střílet. Ale... Tady taky ne. Jde k tobě. Jo. Ne, někdo ho si sundal. Já vím, kdo. Už je tady skoro. Nebo já jsem si já prej. To je normální. A já jsem si ho nevšiml, ale zabil jsem. Jo. Jo, ale já jsem si ho nevšiml, já prej. Ty vole, jak to? Jo, on hodil granát, tak to jsem si pak nevšim. Tady u tebe. Ne. Tady. Tak dále. Ty, jak to, že se ale neukazuješ na mapě, jako? Já tebe vidím na mapě, máš takový dvě čárky. Jo. To je proto, že mám ty sluchátka. Proto mám ty dvě čárky.
Tak co, já jsem zase tady. A nebo to jsem někde jinde? Jo, to jsem zase tady. Jo, to jsem tady. Tady na tohle místo musí žít. Já už tam jdu na tebu, teď já jsem tam byl, ale mě o tom se jo. Já jsem předělek. Nebo zažívá. Ne, teď budu vědět, že jsme tu, protože jak střelíš, tak na mapě se objeví vždycky červená tečka, oni vědí, kam mají jít. Já se bojím. Oh, já jsem úplně vylez na to. Koukej, pojď sem za mnou. Jdem si udělat kafe. Jo no. Tyjo, máš dobrý kafe, to jsem vařil. Jo, a máme tady ještě toasty. Koukej, já se vyčeš. Hele, toasty. Jo. Cože? Co jsi to udělal, naše jídlo poslední? Co budem dělat, panebože? Co budem dělat, poslední jídlo naše? Nedá se nic dělat. Teď už nám nic jiného nezbývá, než jdou. Kde? Musíme zabít. Jo no. Jdem dělat parkour. Schválně, kdo to dá, jo? Parkour! Prdele, počkej, ty. Já jsem to dal! Tak to nemůžeš zvednout. Ano, prosím. Jo, už jdu. Jo, a máte drobný? Nemám. Jo, dobře. Pane bože, musím srát pico z toho. No a předávám ti žezlo a budeš moc. Tak jdeme na to. Nevadí. Go! Běžím. On mi dal headshot, to není. Tak já jdu. Ne, já si to nedávám. To je na houby. Není tam nikdo, dobré. Musíme jít do nějakého ukrytu. Jo, tady. Jo, počkej, kde to je? Tady není. Ach jo. Au, moje noha. Jo, tady to je. Jo, tady. Je. Oh fuck. Dropping Fritz X-Bomb.
Dáme si pauzink.